Nela Děpanová, autorka V pohybu. My jsme se s Nelou potkali už na jiné konferenci Štěstí v práci. Nela má velmi zajímavý osobní příběh a chodí vlastně do firem pomáhat lidem, aby nějakým způsobem skrz tělo napravovali ty svoje hříchy a svoje vzorce. Já si myslím, že Nelo, můžete klidně začít a je to na vás. Super, tak děkuji. Všichni vás zdravím, ještě jednou přeji dobré dopoledne. Moje jméno je teda Nela Děpanová, i když tady mě vidíte pod jménem Pavlína Láštěcová. Možná už se to koukám změnilo, tak super, děkuji moc. A jsem moc ráda, že mohu být součástí konference Equal Pay Day. Děkuji za pozvání. A já jsem se jenom tak pro zajímavost koukala na nějaká data z Českého statistického úřadu. A podle těch dat v roce 2019 bylo v České republice zastoupení žen 32,5%. A od roku vlastně 2010 do roku 2019 ten počet těch podnikatelů se zvyšoval, ale muži podnikatelé, těch ubylo o 11 tisíc, takže to, že bylo více žen, tak za to, teda, že bylo více podnikatelů, za to vděčíme hlavně ženám. A vlastně já se mezi ně taky počítám. Jak jste tady už slyšeli, tak já jsem založila, už je to asi 2,5 roku zpátku, V pohybu, společnost V pohybu. A co mě k tomu přivedlo? Můj příběh je takový, že jsem se narodila s rozštěpem páteře a podle lékařů bych s touto diagnózou vůbec neměla chodit. Spolupracovala jsem od narození s řadou odborníků a skoro bych až řekla, myslím si, že nejlepšími z České republiky. A poměrně brzo jsem přišla na to, že ta diagnoza vůbec nehraje roli, že já jsem se s ní nikdy nestotožnila a je to prostě jenom diagnoza, kterou vám někdo takhle nalepí. Takže potom vlastně svoje veškeré zkušenosti z pohledu pacienta, oboru fyzioterapie a vůbec práci sama na sobě jsem přetavila a dala do praxe prostřednictvím V pohybu, kde se s mým týmem, který je asi 10členný, věnujeme změně firemní pohybové kultury. A jenom v krátkosti, co to znamená, zvyšujeme pohybovou gramotnost našich účastníků, tedy aby uměli pracovat se svým hlavním pracovním nástrojem, což je jejich tělo, a aby ta bolest v jejich životě nebyla nutnost a aby uměli dobře pracovat se svojí energií. Dneska už máme klienty nejen v Česku, ale i v Americe, na Slovensku a třeba i v Polsku. Dneska bych se s vámi chtěla věnovat tématu intuice versus rozum a jejich souvislost s pozorností, kterou našemu tělu věnujeme. Věřím, že tohle může být přínosné jak pro ženy, tak pro muže úplně na jakékoliv pracovní pozici. Takže než začneme trošku takovou hrou, tak bych se vás možná zeptala na takovou krátkou sebereflexi. Do jaké míry vy se spoléháte při svém rozhodování například na rozum a v jaké míře se spoléháte na tu intuici? Jak to rozpoznáte? A jak třeba právě do toho zapojuje toto svoje tělo, do toho rozhodování? Tak. A teď bych vás vyzvala, abychom si společně zahráli takovou hru, na kterou budete potřebovat buď kapesník, anebo kousek papíru. Jo? Tak, postavíme se společně. A tahle hra má za cíl zjistit, jak na tom jste s vnímáním svého těla. Až dohrajeme, tak vám řeknu paralelu na náš každodenní život, vysvětlím. Takže, vemte si ten kus papíru, já mám kapesník, takže může být i kapesník, a položte si ho přímo před sebe, aby vaše palce, prsty byly přímo před hranou toho kapesníku, po případě papíru. A vaším úkolem teď bude stát na místě se zavřenýma očima a pochodovat. Budete pochodovat a budete si počítat, kolik těch kroků uděláte. To znamená úplně normálně, kdybyste šli klasicky po ulici ve vašem tempu, raz, dva, tři, čtyři, se zavřenýma očima na místě. Já asi po 20 sekundách řeknu stop. Takže se připravte, zavřete oči. Tak. A 3, 2, 1, teď. A pochodujte. Pořádně zvedáme kolena, abyste nezakopli. Když jdete po chodníku, tak nechcete zakopnout. Tak. Ve vašem přirozeném tempu. A
3, 2, 1, stop. Otevřete oči. Teď mě ani tak moc nezajímá, kolik jste napočítali, spíš to, jak jste se vychýlili od vaší původní polohy, kde jste začínali. Můžete se posadit. Tak, tady tohle je vlastně tak nějak trošku paralela na náš život. My tomu říkáme koncept odloženého těla. To znamená, že dnešní doba je hodně charakteristická tím, že jsme převážnou část našeho dne jenom v hlavě. Znáte to, přijdete do práce, sednete k počítači, pracujete a najednou třeba po 2 hodinách u toho počítače vypadáte jakákoliv vaše kreativní pozice. Takže to je ten koncept toho odloženého těla, kdy to svoje tělo tam prostě jenom necháte na židli, přemýšlíte samozřejmě co jiného dělat v práci, ale to tělo tím trošku trpí. Takže jaké to má pro nás vlastně důsledky? Jsou tam samozřejmě nějaké fyzické dopady, které ať už můžeme okem vidět, anebo na sobě cítit, ale i ty, které jsou okem neviditelné. To znamená, když bychom to řekli ve zkratce, tak od nějakého zpomalení metabolismu až po nárůst civilizačního onemocnění. Zvýšené riziko civilizačního onemocnění. No a potom to má, ale vlastně i nadmíru to aktivuje náš sympatický nervový systém. To znamená, že se můžete cítit podráždění, nervózní, nebo například mít neustále pocit, že nestíháte, nebo pocit strachu. Takže tohle všechno v nás vyvolává, když jsme vlastně ve velké většině jenom v té hlavě. A teď teda koukala jsem na různé výzkumy a když se jedná v práci o nějaké rozhodování, tak podle Business Review Study manažeři v převážné většině používají při rozhodování pracovní jak své intuitivní schopnosti, tak i ty racionální schopnosti. Ale v 80% úspěchu přiřazují té intuici. Takže ať už si to uvědomujeme nebo ne, ta intuice v našem životě hraje důležitou roli, i třeba při tom právě rozhodování. A otázka je, jak ji posilovat. Takže teď už se vrhneme trošku do praxe, zase bych to dala na váš každodenní den, protože typnu si, že většina vaší práce je v sedě, takže otázka je, jak vnést více té vědomé práce s tím tělem do té doby sedavé. Takže teď máte nějakou svoji pozici, jestli je oblíbená, neoblíbená, nevím, ale teď ji společně trošku změníme. Takže jak sedíte, tak si zkuste dát nohy chodidlama na zem, tak aby se plosky nohou celým chodidlem dotýkaly. Ideálně kotník pod kolenem. Tak a teď si vemte ruce dlaněma vzhůru a dejte si je pod zadek. Tak. A teď si zkuste různě zakroužit vaší pánvi. Dopředu, dozadu, podsazení, předsazení. A měli byste cítit, že tam přijíždíte přes takové sedací hrboly. Doufám, že všichni sedací hrboly máte, že je cítíte. Tak. A sedacím se jim říká z toho důvodu, abychom na nich seděli. Takže zkuste je namířit přímo kolmo do vaší ruky, do vašich dlaní. Až budete mít, tak zkuste ruce oddělat a mít je teď kolmo do vašeho sedáku. Ty sedací hrboly namířené. A to bude jeden pol našeho těla. Druhým polem našeho těla bude hlava. Takže hlavou tady, jak kdybyste chtěli vyrůst pomyslně, se vytahujete za temenem hlavy. Jak kdybyste chtěli se co nejvíc dotknout stropu, co nejvíc se k němu přiblížit. A tím vlastně došlo k napřímení naší páteře. A když už vlastně nic, tak bych byla moc ráda, kdybyste si vzali minimálně tento princip sebou z mojí dnešního výstupu, protože jak naše plíce potřebují kyslík, potřebují dýchat, tak něco jako kyslík je pro naši páteř tento princip napřímení a uvolnění. Takže sem tam můžete si to zadat do své sedící rutiny, třeba jenom na 8 sekund během svého dne, ale zopakovat to co nejčastěji krát. Takže teď třeba s každým novým speakerem můžete se zkusit takto napřímit. Tak a takhle spodní žeberní oblouky učešeme směrem k pánvi. Můžete si odkašlat, to by mohlo pomoci i tam tak hezky zasadit. A poslední prvek, který k tomu přidáme, bude náš dech. Takže se zkuste zhluboka nadechnout a vydechnout. A teď už prakticky k tomu, když vám například během vaší práce přijde nějaký mail nebo kolega vás nějakým způsobem vytočí, tak vlastně není nic horšího pro vaše tělo, než nespracovaná emoce. Takže jak teďka s tímto můžete pracovat, zároveň abyste posilovali tu svoji intuici, je tak, že vždycky to v tom těle
ten pocit někde má zdroj. Vždycky ho někde cítíte nejsilný. Někdy to může být břicho, někdy to může být hrudník, někdy to může být hrdlo. Všechno z toho má úplně jiný význam, ale cílem je dostat se do toho těla a zkusit navnímat, kde je zdroj toho místa. A následně už to bude jednoduché. Následně už nemusíte to ani pojmenovávat. Stačí jenom se na to místo zaměřit a zkusit ho prodýchat. Následně můžete použít i svoje tělo a to tak, že třeba zkusíte, když to bude v břiše, zatnout svaly okolo břicha, rozdýchat ho. A tím vlastně dojde k uvolnění oné energie a budete díky tomu umět pracovat i lépe s těmi pocity, které to ve vás vyvolává. Tak, schválně, jestli jste drželi celou dobu v aktivním sedu, můžete ještě na můj poslední závěr se do něho zkusit dostat. Takže plosky na zem, vytáhnu se za temenem hlavy, sedím na sedacích hrbolech. A jenom bych takhle vlastně závěrem chtěla říct, že tím cílem je, abychom využívali naše tělo během celého dne vědomí. Nejenom na té jedné hodině toho cvičení, ale v těch 15 hodinách, protože je to převážná část našeho dne. A to samozřejmě kvůli nějaké naší fyzičce, ale teď nemluvím o tom, abychom vypadali dobře, ale spíš o tom, protože i to tělo má svoji vlastní intuici. A promlouvá k vám, jestli teď prostřednictvím bolesti, tak to už je takový ten úplně finální signál, že něco, co děláte nebo neděláte, se mu nelíbí a máte to změnit. Ale předtím ještě vám dávalo těch signálů spoustu jiných, třeba jenom pocit nekomfortu, nebo že chce, abyste tu pozici změnili. Takže když se takhle k němu budete vracet, tak vám to určitě vrátí už i tím, že budete lépe zpracovávat ony pocity, ať už strach, obavu, stek, cokoliv takového. A to vám potom může pomoci k lepší intuici třeba při tom pracovním rozhodování. Samozřejmě ruku v ruce s tou racionalitou, s tou myslí, s tím naším rozumem. Ještě bych závěrem se s vámi chtěla rozloučit takovým citátem od Einsteina, který vlastně řekl, že jsme dostali nádherný dar intuice a racionální mysli, aby loajálně sloužila. A my jsme si ale vytvořili kulturu, která uctívá onu služku místo toho daru.